To nevadí. Dobré, nakšírujte ho. První vodítko. Dobré. Výborně, přišlápnu. Nakračej, přišlápnu, tak. No a jste šikovné, babi. To nevadí, jenom to dejte. Dobré, chyťte za vodítko a udejte si kolečko, tady oběhněte. A cukněte, ať ano, tak, a běžte do klusu. Tak. Povolte to vodítko, normálně cukněte dozadu, klidně, prudce. Tak. To, co to je, to neříkejte, to slyšel milionkrát, proto to dělá. Dobré, na ty, a já to přeberu, točte to. A dívejte se, jo? Dívejte se, dobré? Dobrý, pokvala mazáka. Hej, noze. Tamaru tenkrát chodinu natočil v koci a dávali tam kuřecí prso. Ještě to chce opracovat, ale to za těch pár návštěv. Rozumíte, to je velice dobrý. Jo, ona jí hlavně chce. Se prostě to, ho to baví, no, prostě. On by byl dobrý na cvičák. Ho to baví a on je konečně rád, že se mu někdo věnuje, víš to. Jenom dát do útulku na půl roku. Lehni. Jak je tady dlouho, on je tady vlastně několik roků, že? No už je, 3 roky. Já jdu nohy. Ten od Baldura je dobrý, jenomže mně se zdá, že on, jak má ty nohy špatné, tak už nechce chodit s druhým psem. No to chce ještě svoje. A u Marcely si třeba víc troufal, jak u vás. Jo. On to trošku cítí, že my jsme ženské. Musíme pro toto, musíme to ještě promatit. Ren, kde mě? Pojď.